Dobrý den, mám tady ještě jednu věc, tak se pochlubím, no, co, pochlubím se. Vyráběl jsem sekací nože Bolo. Vyrobil jsem jich docela hodně. Vzal jsem tentokrát jenom ty, které chci ukázat, ono jich bylo víc. Tohle je nejslavnější moje Bolo, Bolo Max. Je to teda pořádná podfora. Kdo znáte výlečku Husqvarna, tak myslím, že jako srovnání je to docela vidět. Je to fakt macík. Je větší než celý můj loket. Je to fakt prostě podfurka. Úžasně to seká, krájí to. Takže jako hračka pro táborníky, survivalisty, úžasná hračka. Začalo to všem menším. Nejdřív jsem uvažoval, že udělám něco jako nůž, protože jsem to někde zahlídnul u Filipínců. Já jsem veškeré svoje nápady čerpal z oblastí Asie, hodně Malajzie, Filipíny. A co jsem kde zahlídl, ať už v muzeu, nebo prostě jsem šmejdil po internetu, hledal jsem videa na YouTube, co, kde, jak, s čím, jak žijou domorodci, jak to drží v ruce. No tak postupně jsem něco udělal. A teď, co chci ukázat, tady tahle spodní podfora, tohle jsem nazval Bolo Fantasy. Existuje jenom jeden jediný kus, který jsem kdysi prodal a majitel bydlí nedaleko, tak mi to přivezl, že jestli chci, tak ať to ukážu na videu, protože tohle je unikát a kdysi dávno jsem tak trošku doufal, že by třeba některé moje nože mohly hrát ve filmu. A tohle je vyloženě myšleno jako taková šílenost do nějakého posta po filmu typu živý mrtvý a podobné nesmysly. To znamená dát to do ruky prostě nějaké takové té slavné herečce Mila Jovovich, nebo jak ona se to jmenuje. Tak místo kukry jí dát do ruky tohle a mohl jsem mít slavnou věc. No tak nemám ty správné kamarády, takže je z toho jenom unikát, který je ve sbírce. Ale rozhodně uznejte, že to je docela macíček. Je to plně funkční, ne že ne. Svým působem jsem na to velice hrdý. I když je to blbost úplně k ničemu. Prostě řekl bych filmová rekvizita, která ve filmu nikdy nebyla. Tak jsem se právě pochlubil. Tak to jsou vzpomínky. Prostě ty sekací nože jsem dělal docela hodně, lidi to chtěli. Takže teď už jenom ukazuju, co zbylo a co se ke mně třeba dostane vzhledem k ostření a podobně. Tak všem hezký den, krásné Velikonoce a zase se něčím pochlubím.